Takže čus, máme za sebou první den Summer BMX Campu. Jak vidíte, počasí nám vyšlo líp, než mohlo, celý den v parku bylo krásně, svítilo sluníčko, teď nám začalo pršet, bude se krásně spinkat, jsme příjemně unavený a bylo to super, první den za náma, všichni zdraví, doufám, že taky bude celou dobu. Tak zdravím, další den je za náma. Ráno po snídani jsme se vydali do parku, tam jsme dali rozcvičku, něco jsme pojezdili, skákali jsme spinu, skákali jsme funbox, pak jsme jeli na oběd a po obědě jsme se vydali na pump track, kde jsme to napumpovali, dali jsme si časovku, no a teď jsme přijeli už na ubytko a tady už si užíváme zábavu s frisbíčkem. Tak jo, máme tady den třetí na Summer BMX Campu. Ráno snídaně, pak jsme se přesunuli do bike parku do Litomyšle, zaskákali do Fompitu, zpátky na ubytko na oběd a po obědě jsme jeli k nám na zahradu, kde jsme zaskákali do airbagu, zajezdili na pump tracku, vykoupali se v bazénu a zakončili to grilováním.
Čtvrtý den, SBMX Camp. Hned po snídaní jsme vyrazili na výlet do Dolních Heřmanic, kde nám umožnili si zajezdit v nový, ještě neotevřený hale, kde si můžou kluci zkoušet nové triky, nové překážky, nové možnosti a hlavně tady potrénujou na zítřejší závod, který pojedeme na ukončení kempu v Litomyšli. Dneska po obědě jsme klukům vysvětlovali, jak si postavit jízdu na závody, aby triky dobře navazovaly, aby se to rozhodčím líbilo a jízda dávala smysl. Za chvilku ukončujeme session, vyrážíme směr ubytování, kde si dáme večeři a po večeři tak k nám přijede Saša z T-Bikeu a dáme si krátký workshop, jak se starat o vlastní kolo. A zítra se těšíme na příjezd rodičů a na závěrečný závod a uvidíme, co se kluci za ten týden naučili. Díky, čus! Takže jo, Summer BMX Camp 2025 je za náma. Právě jsme předali děti všem rodičům, užili jsme si to na maximum, jak my, tak děti. A teď už jenom nezbývá nic jiného, než se těšit na příští rok. Díky, čau. Mějte se krásně. Díky.